Davide, jak vznikla spolupráce s nemocnicí? No, já si myslím, že ta spolupráce už je tady v Boleslavi delší dobu, že každoročně se vymýšlí nějaké akce, aby se nějakým způsobem pomohlo, a myslím si, že to jsou super nápady. Úplně nevím, kde přesně to vzniklo, ale jsem za to rád, že to někdo takhle dotáhl a pomáhá se. Je to pro tebe poprvé, nebo už jsi někdy daroval? Já už jsem daroval několikrát. V Písku vlastně chodím většinou po sezóně, se dostanu jednou až dvakrát, takže to stíhám. Ale tady v Boleslavi je to pro mě poprvé. Vadí vám pohled na krev nebo celkově na ty jehly, nemocniční prostředí, jak to vnímáte? Tak krev v nemocničním prostředí nějak moc nezažívám, naštěstí občas na ledě něco teda, ale nevadí mi to, je mi to víceméně asi jedno a nechá se to přežít. Když se přesuneme z nemocnice na zimák, tak teď máte po přípravě, tak jaká byla? No, po přípravě ještě nemám, ještě nás čeká týden. To bude asi ten nejnáročnější, takže spíš se na to musíme psychicky připravit, aby jsme to nějak zvládli a dovést to ke zdárnému konci a potom si to můžeme zhodnotit. Co jste změnili, nebo jaká ta příprava, když ještě je, tak jaká je, nebo co bylo nového a tak? No, novýho pořídili nám nový airbiky, což je taková nepříjemná hračka, který nás docela likvidujou v čele s naším kondičním trenérem Ondrou Ješkem, který nám teda dává hodně zabrat, ale má to hlavu a patu, je to prostě super, on je schopný vám všechno vysvětlit, proč se to dělá, jaký to má důvod, takže si myslím, že i ty největší jako nepřátelé ty letní přípravy pochopili, že se to dělá z nějakého důvodu a že to tak je správně, a myslím si, že ta loňská i předloňská sezóna nás přesvědčila o tom, že se dokážeme dobře připravit. Čeká vás dovolená, tak jaké máte plány? Tak to ještě nevím. Pořád mám před sebou přežít ten týden, ty letní přípravy, a jestli to přežiju, tak potom se rozhodnu, co jak dál. Bude to spíš relax nebo někde nějaká turistika třeba? Já bych asi udělal obojí, pokud možno. Pokud na to bude trošku čas a prostor, tak určitě někde si odpočinout chvíli a potom nějakou turistiku, kouknout se na nějaké hezké místa a odpočinout hlavně v hlavě a připravit se na dalších x měsíců tvrdý dřiny. V srpnu návrat do Ligy mistrů, tak ty pocity asi zase něco nového, nové zkušenosti, tak co k tomu říct? Natěšenost velká. Už když jsme vlastně s klukama sledovali ten los, tak si myslím, že jsme dostali jako pro nás perfektní týmy, perfektní destinace, dobrý týmy, takže budeme mít hlavně porovnání, dalo by se říct, s nejlepšíma týmama z Evropy. Někam se zase podíváme, uvidíme, jak to funguje jinak, jak vypadají stadiony jinde, takže nebo já, a myslím si, že můžu mluvit za většinu, tak se na to prostě hrozně těšíme a je to prestižní a doufám, že neuděláme ostudu. Davide, díky. Jo, není za co, taky díky.